Toto video je určeno pro studijní účely a není investičním doporučením. Podrobně se seznamte s tímto sdělením v závěru videa. Dobrý den. Pro dnešní videoflash jsme zvolili společnost American Waterworks, která byla založena v roce 1886 a jde o utilitní společnost zabývající se vodovodními a kanalizačními službami v USA a v Kanadě. Provozuje čistírny odpadních vod, čerpací stanice, přehrady, vodní vrty i vodovodní odpadní sítě. Mezi její zákazníky se řadí jak domácnosti, tak i průmyslové podniky a její služby pokrývají přibližně 14 milionů lidí ve 40 státech. Společnost byla v září také zařazena do indexu Dow Jones Utility, dosahuje poměrně vysoké hrubé marže, která přesahuje 50%, naproti tomu má mírně zvýšené zadlužení. Doporučení analytiků jsou koupit s cílovými cenami kolem 52 dolarů. Na grafu vývoje ceny akcí této společnosti vidíme, že se vyvíjí výrazně trendově a v aktuální době prošla korekcí z oblasti 51 dolarů do cenám kolem 48. Společně s cílovými cenami, které, jak jsme zmiňovali, se pohybují kolem 52 dolarů, je následně možný obrat a pokus o další překročení dosažených maxim, přičemž ochranný stop loss by bylo vhodné umisťovat pod dosažená minima tohoto swingu, to znamená do oblasti 47 dolarů 70 centů.